já se asi chci vrátit. Že mám pocit, že to je nevyřešený biznis, že tam prostě je ještě něco, co by tam mělo být, že prostě takhle to přece nekončí. Tohle je takový jedno z videí, který nevím vůbec, jestli někdy spatří světlo světa, ale mám pocit, že prostě musím sednout a musím to říct. Já jsem minulý týden, dneska je vlastně 4. ledna 2021, někdy minulý týden, tak jsem začala mít takový jako různý myšlenky, já jsem dřív procházela i třeba fotky ze závodu, ale nějak to se mnou nic nedělalo, prostě bylo to takový jako nic, to se mnou nedělalo. A minulý týden jsem se přistihla u toho, že jsem procházela právě nějaký fotky a teďka i tím, jak byla Olympie později, a tak jsem jako koukala na tu Olympii a já nevím, jak jinak to říct, ale já se asi chci vrátit. A vůbec nevím, co si o tady tom všem myslet, vůbec zatím nevím, co s tím dál udělám, prostě mám pocit, že bych zpátky našla takovou tu radost, tu vášeň v tom zvedat ty váhy a prostě budovat víc tu postavu a formovat víc tu postavu, než to bylo předtím, když jsem končila závody, že jsem k tomu měla až takovej ne jako odpor, ale posledního nějakého půl roku, tak i ta komunita mě tak nějak jako určitým způsobem vadila a potřebovala jsem se od toho distancovat, takže nějakého posledního půl roku jsem od tady toho všeho byla dost distancovaná, na závodech už jsem nebyla teďka 2 roky. Mě úplně mrazí z toho, jenom když řeknu nahlas, že bych možná chtěla nějaký comeback. Že mám pocit, že to je nevyřešený biznis, že tam prostě je ještě něco, co by tam mělo být, že prostě takhle to přece nekončí. Who knows? Zatím takovýhle pocity. Tak jo, stala se taková věc, natáčím tady YouTube a tu ráno mi doprostřed natáčení volá kurýr, že přišly plavky. Wow. Já jsem si slíbila, že nebude emotivní. Ty jsou krásný. Ježiš, ty jsou nádherný. Ty vole. Lidi, to není tím, že bych nikdy neviděla plavky na světě, ale tohle je prostě něco tak long time coming, já nevím jak jinak to říct, že nevím, prostě já už já jsem měla dobu, kdy jsem prostě myslela, že se už vůbec nevrátím a najednou vidět tohleto. Je to dobrý.
Hi, YouTube, můj prep deníčku. Takže právě jsem donahrávala jednu top 6 za březen. A říkala jsem si, že bych vám rovnou i shrnula, co se vlastně stalo za první týden přípravy, protože teď je to 3 dny, co jsem měla s Trojem report za první týden. A vlastně co se stalo, že my jsme na první týden, jako hned co jsme si řekli OK, nebo takhle. Troj se mě zeptal, kdy chci začít přípravu a já jsem říkala, hele, já to nechám celý na tobě, teď jsme tolik dní, hodin a minut a sekund, ano, mám odpočet v telefonu, teď jsme tolik dní a sekund, minut, blablabla do závodu, tak prostě máš volnou ruku, když řekneš teď hned, tak půjdem teď hned, když řekneš za měsíc, půjdem za měsíc, když řekneš za 2 měsíce, půjdem za 2 měsíce, když řekneš za týden, půjdem za týden, je mi to jedno, rozhodně ty. A Troj řekl, jo, OK, tak jdem do toho rovnou. Takže jsme do ní šli rovnou, to znamená, že jsme začali nějakých 19-18 týdnů do závodu, což je asi nejdřív, co jsem kdy začínala do závodu přípravu. A co se stalo, že vlastně hned ten první týden, tak jsme schodili kalorie dost a mě to tak až jako zarazilo, protože jsem čekala, že to bylo v minikatu předtím, když jsme dělali, tak chápu, že minikát, tak prostě není moc času, strhneme to rovnou. A tady mě to tak jako zarazilo, překvapilo, tak jsem se ho ptala rovnou jako proč, nebo že mi to přijde jako docela dost, že samozřejmě nebudu brečet jako první týden diety, to bych blablabla, ale že jsem to třeba nečekala, že to bude takhle a on mi vysvětlil, že by chtěl, aby jsme byli hotoví třeba klidně měsíc, 2 dopředu a že je dost možný, že na ty závody pak půjdem a já už třeba ani nebudu v dietě. Jo, že to neznamená jako, že bych tak nevypadala, pro boha doufám, ale že na tom příjmu se dostaneme zase zpátky, budeme navyšovat a stejně jako po tom minikatu, když jsme navyšovali, tak já jsem furt schazovala váhu, i když jsme navyšovali, jo, prostě takhle tělo metabolismus spoustukrát funguje a u mě to není výjimkou. Ťuk, nechci nic zakřiknout. Takže to mě tak jako popravdě docela uklidnilo a sedla jsem se s tím, že OK, tak nevadí, budeme hotový dřív, budeme si tam moc dovolit víc nějakých refeedů, high carb days. Říkal, že i tam uděláme určitě nějaký pauzy v dietě, jo, že třeba nějaký diet break na týden, na 2 nebo něco takového. Takže tady to potom, když všechno víte, že budete víc v klidu, můžete si s tím prostě pohrát, můžete pak hezky navyšovat těch závodů, nebudete tam úplně strhaný, vyflusaný, že jste to sotva stíhali na poslední chvíli, jo, takže je to tady co celý pro mě nový a těším se na tady ten celý proces, který jsem vlastně nikdy nevolila takhle tímhle způsobem a nikdy jsem to nedělala. Proto jsem si toho trenéra brala, že to dělá jinak, než jsem já dělala doteď. Takže mám z toho hroznou radost, protože vlastně hned nějaký 8., 9. den v dietě, tak já v průběhu dne, tak si sem tam prostě projedu něco z pozingu nebo jdu si něco zkusit, věnuju tomu prostě aspoň nějakých pár desítek minut denně třeba. A natáčela jsem si to kvůli pozici loktů, v zadní póze, jak mám daleko jakoby jsou od sebe. A já jsem si zkoušela různý pózy a přitom jsem si to natáčela, protože tady není nikdo, kdo by mi jako řekl níž, vejš a tak, takže si to vždycky natočím, pak se podívám, co vypadalo líp a tak. A teď jsem viděla tu svoji zadní pózu. A já vím, že to není ježišmarja, není to vůbec jako blízko závodní formě nebo něco, ale já jsem v životě neměla takovejhle prostě starting point do diety. Do diety, do přípravy. Takže už jenom jako, že takhle to vypadá po nějakých 9 dnech. Samozřejmě to není jenom teď 9 dnů, je to všechny ty měsíce, roky předtím, ale já jsem z tohohle hned na začátku přípravy měla tak strašně jako dobrý pocit a tak jako klidný pocit a celkově tady ten můj přístup teďka i v dietě je prostě celý takový hrozně klidnej, nehrotím všechno úplně prostě do totálního gramu, že bych si vystřelila mozek z hlavy, jo, prostě je to celý takový zdravý, rozumný, dospělý, nevím, jak to říct. Takže toliko, co k prvním týdnu a vlastně po tom prvním týdnu tak nám to šlo dolů o nějakých půl kila nebo žádná 6, žádná 7, tak nějak. Takže jsme ten příjem a všechno, i to kardio, tak jsme nechali tak, jak je. A uvidíme, co bude dál. Zatím so far se cítím samozřejmě, že po prvním týdnu velice dobře a jediný co, tak se strašně těším na všechno, co přijde. Hi, YouTube rodinko, dneska je
26. dubna a mám první high carb day. A proč my jsme vlastně, nebo respektive, když jsme měli minicut, tak jsme ty high carb day dělali už docela brzo od začátku toho minikatu. A teďka, jak máme přípravu, tak Troj chtěl počkat, až budu fakt jako až budu víc chcíplá, až se víc ten deficit začne projevovat, i co se týče třeba energie, spánku, jo, protože na začátku, když ten deficit byl docela velký, tak ty první, nevím, 1, 2, 3 týdny, tak byl jako docela v pohodě, nebo bylo to takový, jako že jo, cítím to, ale nebylo to tak hrozný. Teďka mi to trošku začalo ovlivňovat i spánek, probouzala jsem se, hlad začal být větší a tak podobně. Takže dneska mám první high carb day a mám z toho hroznou radost. Už tady mám půlku rejže sežranou. Normálně jsem měla rejžek snění. Jako fakt jsem měla rejžek snění. A teď jdu hitnout nohy. Takže přijde vhod. Troj ani nechce, abych dělala nějaký kardio dneska, takže to znamená, že budu mít pak kardio na den, kdy budu mít volno, ale chci to proto, aby se ten glykogen doplnil a abych všechnu tu energii využila prostě na ten leg day pořádně. Takže za to jsem hrozně ráda a co jsem taky chtěla říct, že za co jsem hrozně ráda tuhletu přípravu a to jako úplně nechápu, že prostě tahle příprava je taková, protože kdyby mě jste znali v těch předešlých přípravách, tak já jsem měla tak jako, že prostě odbyde první den přípravy a nejdeš prostě ven, nejdeš jako nic, jako, že by nebylo přímo tvoje, že ty bys to uvařila a tak. A ono záleží, v jaký jste fázi, záleží, kolik toho času máte a tak podobně, ale tím, že já myslím, že mám docela čas, nechci jako zase to říkat, abych nějak zlenivila nebo něco takového, to si myslím, že by se mi nestalo, ale že budeme trošku napřed, v to tak nějak oba doufáme s Trojem. Ale co jsem chtěla říct, odbíhám, že s maminkou a s dědou a s mamky přítelem tak jsme byli v neděli v kostele a potom tak, že půjdeme na oběd. A já jenom no, protože když jste v přípravě, tak prostě jako úplně chodit ven, dávat jídla, kde prostě, přiznejme si, jsou desítky gramů oleje, takže jo, jako i když to v tom třeba tolik necítíte, nevidíte, tak prostě ty jídla, to je jedno, prostě většinou přípravy se nikam takhle nechodí a já jsem hrozně vděčná za to, že jsem na to oběd šla, že jsem byla schopná prostě v klidu strávit ten čas s rodinou, že moje rodina měla pochopení s tím, když jsem číšníka, a hrozně milá obsluha, by the way, když jsem číšníka poprosila, dopředu jsem řekla, že jsem v přípravě, že se předem omlouvám, že budu mít nějaké jako speciální požadavky, ale jestli by něco, co tam byl sandát, myslím, tak jestli by šel udělat normálně třeba v troubě, bez oleje a fazolový lusky, takže bych si k tomu dala taky prosím bez oleje a normálně třeba ve vodě a že absolutně mi to jedno, jestli to bude suchý, nebo prostě to je, že koření je sůl jakoukoliv, ale že prostě tohleto ovní, jo jasně, úplně v pohodě, není problém, jo prostě, jako ono se říká náš zákazník, náš pán, ale furt je vám to jako zákazníkovi blbý a i mně je to blbý. Ale tady ta obsluha byla naprosto skvělá, úplně usmívavý, úplně všechno v pohodě a nebyl s tím vůbec žádný problém a já jsem byla schopná strávit ten čas s rodinou a nějak odhadnout, kolik celá gramů by to mohlo mít a prostě si to normálně zalogovat a pak si dát sacharidy, který jsem měla připravený doma, tak si já doma. A mám z toho hroznou radost. A já vím, že to je hrozná blbost a lidi, kteří tady ten lifestyle nebo závodění prostě nechápou, nezažili, tak nepochopí, co to je, ale já fakt z tohohle, prostě tohle mě udělalo velkou radost. Takže jo, že prostě strávím ten čas s tou rodinou a prostě vlastně dám si jídlo, ale prostě bude to takhle trošku omezený, ale nějak mě to nenaruší v mých cílech. Takže to je aktuální update. A váha klesla zase opět o nějaký 1,4, 1,5 za poslední týden. A teďka první 2 dny vlastně tak zase stoupla o to půl kilo nahoru. Takže já vím, že váha není všechno, prosím vás, váha není všechno, ale no, takže uvidíme, co s tím udělá high carb day, uvidíme, co s tím udělá trošku odpočinku a ja. It's easier to live when you have goals to meet. You understand? If you have goals to meet, then you don't feel so voided and you understand why every day you're looking at this person in the mirror
because that is the cool part about the game. You get to be anybody you want to be. Hi, můj milý prebdeníčku. Tak, všechny poznámky, co vám chci říct, co se vlastně za poslední možná měsíc a půl, možná 2, tak nějak událo. Takže první číslo 1, podělala jsem si trávení, protože teď před nějakýma skoro 2 měsícema, protože vím, že moje tělo prostě nemá úplně rádo brambory a nemá úplně rádo hovězí a prostě z nějakého důvodu to vždycky jednou za čas zkusím, že určitě teď to bude v pohodě. Nikdy to není v pohodě. Why? Takže tam jsem měla asi týden nebo 2 takové jako blech stav. A co mi taky hodně pomohlo to trávení, dávat si, normálně fakt si zapínám minutku jako na mobilu na 10 až 20 minut a před jídlem, abych nejedla, a 10 až 20 minut po jídle, abych nejedla. A tohle, lidi, to mě tak strašně zachránilo. Celkově tady tu přípravu já jsem si říkala, že prostě na sebe nebudu koukat, že prostě nebudu koukat, jak to vypadá, nebudu se fixovat na to, jak to vypadá, a začala jsem vlastně pózovat se svojí, nebo s učitelkou, kterou mám na posing, taky z Austrálie, stejně jako můj trenér, tak jsem s ní začala pozovat 2krát týdně, tím stylem, že jí posílám videa a ona mi posílá video odpovědi. To znamená, ty posílám v pondělí a ve čtvrtek a Troj mi napsal, že mě chce vidět v pondělí na reportu a ještě v pátek na reportu. Takže vlastně jediný úterý, středa, neděle jsou prostě dny, kdy já se nevidím. Takže tady ta moje strategie, nebo na sebe vůbec koukat, mi vlastně vůbec nevychází, když posílám posingový videa a ještě posílám kontrole formy 2krát týdně. Trošku mi to kazí, ale ne, samozřejmě je to potřeba a jsem hrozně ráda, že jo, víte co, že to není, že ten trenér na vás kašle, že naopak vás chce vidět prostě častěji a chce dělat případné změny dřív a hned. Tak pak já jsem vlastně my jsme skočili na nějaký ten nižší příjem, nevím to opravdu, co jsem vám říkala naposledy. Skočili jsme na nějaký ten nižší příjem a potom tak jsme na nějaký 3 týdny byli na nějaký 2100, 2200. A já vám můžu říct, jak jsem skočila na tenhle ten příjem, tak mě skočila váha o půl kila dolů. Centimetry mi skočily dolů a celkově jsem fakt vypadala prostě leaner. Co chci říct, že pak ta váha začala tak nějak jako pomalu udržovat, takže potom, co jsem takhle ty 3 týdny odpočinula, což bylo strašně needed a úplně úžasný, tak jsme se skočili prostě dolů s příjmem, takže tam jsme teďka. A já vám můžu říct, ty 3 týdny poslední, tak teď je to nějaký týden 2, co jsem se na tom nízkém příjmu. Ty 3 týdny na tom vyšším příjmu, já jsem byla fakt jak normálně dostihový kůň, jak úplně, když je zavřený v tom boxu a teď čeká, že prostě vyběhne a každý ten report mi Troj napsal, ne, ještě ne. A ne, ještě nezvýšíme, nesnížíme a naopak ještě teďka zvýšíme a já jenom, tak pust mě, já už chci jet. Ale od toho prostě máte mít toho trenéra, on ví, co dělá a prostě tak. Takže momentálně mi trošku kročí břiše, mám hlad, energie je taková na kafe jdoucí, ale overall to je prostě celý proces. Takže jediná taková jako fakt jako i mentální, psychická, fyzická únava, tak byla fakt včera a dneska je vlastně 27. května, zítra máme seminář, na který se, jako námi vedený seminář s Tereskou a s Péťou, na který se strašně moc těším, lidi ani netušíte úplně. Já vím, že mě to vyšťaví hrozně, ale daleko víc mě to prostě nabije a daleko větší mi dá smysl všechno vlastně, co dělám, takže strašně se na vás všechny těším. Tohle je vzkaz do budoucnosti a bude to strašně fajn. No. Takže toliko prep update. A momentálně je tak nějak dneska vlastně ráno, tak jsem měla check-in, protože je pátek, tak jsem měla check-in a pak v pondělí mě čeká ten další a myslím, že ten další check-in, že budeme snižovat, protože už dneska tak mi Troj posílal hlasovku, že by rád pušnul conditioning, což přesně vím, co znamená. Prostě jo, je to potřeba a budeme řešit letenky tenhle víkend taky, takže lidi, 11 týdnů.
neskutečný. Vůbec nevím, kam ten čas šel. Nevím vůbec. Já vám musím říct, já mám takovou radost z těch dnešních check-inů. A můj bože, 11 týdnů do závodu. Já mám fakt radost, jak to začíná vypadat a to se mně fakt nestává, jako vůbec. So small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Tak, dobrý ráno. 13.6. 6:55. Já jsem právě poslala check-iny. Přetáhla jsem si do počítače, protože všechno si přetáhnu do počítače. A pak na to koukám ještě v tom počítači, protože tam to vidíte trošku větší než v mobilu. Já nemůžu uvěřit, že tohle je moje zadní póza. Já fakt mám, já vím, že to teďka vypadá jako, že mám jenom radost, ale to rozhodně tak není, ale z dnešního check-inu mám fakt radost. A minulý týden tím, jak je teďka vysoký kardio a všechno, tak jsem ji brečela, protože prostě jsem měla pocit, že to nestihnu, že to vypadá na prd a tím, jak máte vysoký kardio, tak prostě ty nohy jsou zalitý a tak, takže vidět po tom celém týdnu, ze který jsem byla taková jako, abych se to měla vykašlat, vidět tohle přesně jsou ty důvody, proč se vyplatí vzít si dlouhý čas off. Takhle bych nevypadala 2020. Nebo. Až na tu rozbitou nohu. Jo, to je další update. Mám rozbitou nohu. Respektive, mně se tak nějak povedlo, na té dovolené jsem si ji načala, protože jsem si tam odřela vlastně o botu. A včera, by to nebylo málo, tak jsme něco stěhovali v kuchyni. A já jsem se prostě tak strašně prašila z maličku, jsem si fakt chvíli myslela, že to je zlomený. Tak zlomený to není. Do těchto úzkých botiček. Úplně super. Takže v tom tak nějak odpozuju se zatnutýma zubama a to bude dobrý. Než přijdou závody, tak to bude zase dobrý. Ale teď to sucks. Takže aspoň tahle zadní póza mi fakt udělala radost. Ale ještě to chce dolů, ještě to chce prostě, ještě tolik práce. Oh my.